Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Jsem tady s Jindrou Čus! a dneska jdeme spor. Tak já to zatím neumím, teďka hraje Jindra. Jdu na tady toho prda. Doufám, že mě on nezabije. Ha! Typni. Zabil se? Jo. Alfa samec. Ale já to právě že neumím hrát, takže já to asi nebudu hrát. Nebojte, já to Frixixa naučím. Ale doufám, že se nám to nevypne. Jakože se Jindra jmenuju. Běž ty pryč, ty prde. A nemluv moc prostě, ok. Tady se na to dívají. Ne, mladší. Starší. Je. Alfa samec. A co jsou ty koule? To jsou masa. To je maso? To... Ježišmarja, tam je nějaký obr. Pryč. Tady ty koule, ty... Někteří to možná hrajou, to tak to medvěza. znají. To jsou masa To je medvěza. a vlastně vidíte u tam toho měřitele tady, jak mám šipku, tady to, tak to jsou Čak. DNA body. Tak tam, jak jich máte dostatek, tak můžete svoji příšerku vylepšovat. Já mám zatím v základu, protože Frixix chtěl vědět, Vědět, jak se to hraje. O, Už jsme v další fázi a já se jdu spářit s kým? s mojí družkou. Jsem tou holkou? Jo, ona je trošku větší. A to je jedno. Dívejte se, jo, teď já jako alfa samec vykadím vajíčko. A ty, jako alfa samec s alfa samicí, to se spářili. Jo. A teď vlastně tady si můžu příšerku zlepšovat, můžu mít tady oči, takhle a takhle vzadu. A odstraním oči, toto taky, kšic. A budeme bíložravec. To vypadá jako maso. Když tam dáš to. To si dám to, tak zvětšeně a tady budu úplně... To je něco jako ryba. To bylo dobře, ale to. Ale bych tomu dal něco. Budu mít bodec. Bodce. Tady. Dej tam na obě dvě strany, ne ty tři. Nebo ne. Teďka uslyšíte trošku blbé zvuky policajtů. A ticho buďte! Omlouvám se, že jste to slyšeli. To je hustý. Co to je? To je pusa. To je čelist? Musím být tady trochu rychlý. Trochu rychlý. Namalujeme si svého čunču. Co myslíte tohle? Pěkné? To je husté. Ale bych dal červeného. Takhle? No, nebo tvoji barvu. Žlutou. Jaká je tvoje barva? Oranžová. Tak si dej jako chceš, protože ty to budeš dneska hrát. Ano. A jak pojmenujeme svůj živočišný druh? Frixindra. Frixindra? Frixindra. To je něco jako holčičí jméno. Jsem s dvojma X, Frixix. Takže Frixindra. Jo. Takže Frixix a Indra. Tak a teď můžu jíst Co to vlastně je? tady ty zelené a to můžu, to je lepší, když jste bíložravec, protože máte toho víc.
Takže je lepší být běložravec než maso. To je Jo. něco jako v životě. Jo, ale tady ti prdí mě štvou, protože mi skoro všecko ví a já pak nemám nic zajídlo. Ale ty boce vzadu jsou dobré, protože když po mně půjde nějaký bambula, nějaký masožravý, a teď můžu jíst toto. Co? Ty ho zabil. Já jsem ho zabil, no. Těma bocama. Těma bocama, no. To si vezmu. Část nějaká. Co to je? Jed! Oplývání jedu. Ano, plivání jedu. Ale to je dobré, když jsi běložravec To je a dobré. máš Pojď jed. na mě, hochu, pojď sem. Teďka uslyšíte tady tenhle dalekohled, ten luxusní. To je moje totiž. Od Jindry je všechno. Hele, tady je můj druh. Čus. To je ta tvoje holka? Ne, už ne. Tak je už ne. Ne, ode mě běžte pryč, tady ti. Tam ti s tím chobotem, nebo co to bylo, tam ti, zelení bambuly, tak oni mě vysavají, jak do vás zabodnou tam ten svůj vysavač, tak vás to vysaje. Takže to je něco jako vysavač. No, něco jako vysavač. A já se jdu zase spářit. Protože chci mít děcko. A zase je větší než já. O to obere. Ne, to jsem chtěl. Doufám, že se narodím na stejném místě. Proč? Já bych... Můžu dát jed. Tak dej tam jet, ne? Prodám toto za 10. Dám tohle za 15. Jed. Mám ještě na bodec. Tak to si dej tam dopředu, ne? To je celkem dobré. I'm Batman. Já jsi Batman. A už jsem tady zas. Možná uslyšíte nějaké bouchání, protože to je od Jindry. Nevlastní brach. Jo, to je vlastní. A jmenuje se Filda. Taky natáčel na YouTube. Ale není to ten Filda, co mě hejtoval. Já musím jíst. Susolek. No taky. Ale vypadáme drsně. Ještě si plaveš a najednou. Ale já jsem ho odehnal tím, protože mám vzadu jed. A toho vlastně otravuje. A to je, že tady tyhle ty věci, No, tak to je ten jed? Ono to samo? jo, Aha. to jsem. Nevyrostli. Tam toho chci! Co to je? On dává elektřinu, víš? Elektrika, pojď! Elektrika! Elektrický šok. I'm electric man. A to už máš teď, nebo si to musíš zase to spářit? si musím zase spářit. Pryč, běž pryč. O, to je také natěsno. Zachrám mě. Jo, díky. Běž takhle pryč. Běž do kelu. Běž pryč, ty bambulo. A on tě může zabít tím? On mě může zabít. Bude v klidu. A tady je ten úplně stejný, jenom možná víc. Pomoc! Jo, ho otravuju. Tak a můžeš ho zabít? I'm dead. Jsi mrtvý, no škoda. A už jsem tady zas. A teď... Zase tam je ten... Od tebe jdu pryč. Čau. A máš furt ten elektrický? Jo, to jsem získal, tak to bude furt. Aha. Jdu zabít tady. Protože já jsem nevěděl, že když jakože zemřeš, takže už to nemáš. Teď jsme v předposlední fázi. To je co? To je takové už, že jsme skoro na souši. A to je i na souši? To se hraje i na souši. Aha. A můžeš si zavolat svého to můžeš si zavolat o dítě, ale to si zase on zabere, ne? Co? A to si on zase vytvoří, když si dáš
ty buňky. Já, jak jsem vlastně na tom souši potom, tak no to tam je- mám jednu schopnost, takový svalovací pokřik. A to zjistím, kdo se mnou chce spářit. A pak jdu vlastně do hnízda, tam vykadím vejce a tam se vlastně to. A jsi- jsme v poslední fázi. A ještě jedna fáze a už jsi potom na souši? Jo. A tam se potneš, nebo tam musíš se dostat? Tam vlastně vyplavu. Samo? Nebo musíš se? Sám. Co to O je? ne, tam ti ne, pryč. To je mušle tamto. A co to dělá ta mušle? Nic. Prostě nope. Prostě je mušlovat. Umři. To on zemře. Ty běž pryč, ty bambulo. To je moje jídlo. Tak dej si to, ne? Co? Spaření. Jo, dobrý nápad. Dva se hledali, až se našli. Ej. A teď si ho vyrobíš ty, nebo ona? Tak si... Teď jsem ještě na tom. Musím si dát bičík, ještě abych byl rychlejší. Adams. A dej si... Na elektriku nemám. Tak si dej ten bodec pryč. Teď mám na elektriku úplně přesně. To si dám. Zde. Ne, prodej to. Co toto? No. Ty dvě věci. Ty... To jsou moje pusy. To je moje pusa. S tím nemůžu, bez toho nemůžu jít prostě. What? Tak si tam dej ty elektrické šoky. Že to je něco jak taká ta lepka, jak oni mají, jak se kreslí ta lepka. Ne, dej to tam, jak to bylo cute. Toto? Jo. To není cute. To? Jo, to je cute. Dej tam ty elektrické šoky ještě po stranách. Ne, tam takhle. Tady? Jo. To je celkem dobré, ne? Mhm. Tak dáme si ještě třeba chvilinku, třeba až Jindra se dostane do nějaké té fázy na souši. A pak natočíme ještě jeden díl, ne? A natočíme potom ještě Quick Draw. To bude tež dobré. Ale to je na Wi-Fi. Co? Není. Teď jsem v poslední fázi teda. A ty tam pluješ sám? No, ty tam musíš plout. Tam pluju sám prostě. A když se dostanu k nějakému bambulovi, tak ho vlastně zelektrizuju. Běž pryč, za chvíli budeme mít to, co já nemám. Co? Uvidíte na konci. Wow. Co nemáš? Yes. Můžeš jít nahoru? My name is Jeff. Máme vozek! Ura! Jsme úplně nejchytřejší ever. Tady z těch spodních. Jo. Tak, teď se podíváme, jak jsme vypadali. Tak, tady jsem vypadal Ještě ty začátky. Generace 2, generace 3, generace 4. A tak jsme umřeli. Trixinda zemřela.
Že jdu dolů. To je jedno. Jedeš dolů a jdeš na souš. A teď můžeme přidělat nohy. To je dobré. To dáme pryč. To taky. To taky. A tebe dáme tu. A já chci být všežravec. Mám nápad. Co? Mám nápad, jak může vypadat naše příšerka. Odstranit mu prostě oči, všecko. Asi už skoro všichni ví, co mám v úmyslu. Nevím. Hovínko? Co? Hovínko? Ne. Tak co? Uvidíš. To je prst. What? Ok, tak. Asi už všichni ví, co to je. Ale už to tak nebude vypadat. Že ne, už to tak nevypadá. Takovou velkou zadní. Jak vrtulník. Nebo pojď. By se to roztočilo a už by to letělo pryč. Nebude. Tu. OK. Teď tam kytka. To je Mr. Kytka. On 5D na bodu, takže si můžu udělat tak oči. Si můžu udělat plastickou operaci a ještě postoupit na oči. A dám takové. Bu. To je celkem pěkné. Ui. OK, tak můžeme začít. Neprodlužuj to video. Namalujeme ho třeba moje oblíbená, jak hraju spor. Tohle. To je taky donut. To je polita poleva. Ui. Jak to plave nahoru. Fáze vývoje tvoru. Rozdělování. Maxis. Cože, toho jsem udělal já? Tam byl jeden v nabídce, kterého jsem udělal já. Fakt, tam byl šťoural. Šťohra. Se strašně velkým zobákem. To je dobré. This is my pipi. O! To jsou úplně všichni, co jsi ty vytvořil? Že ne? Jak si je porodil, jak si je to? Jako tam ti, jo. Ti, co běželi se mnou teď? No? Mhm. Bla, to nemusíme číst. A tady tohle by bylo pro tento díl všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Dejte like, nezapomeňte na odběr a čau. Tam.